X-stát, nehybnost, pozdrav! Pracovním klusem vchod, C na pravou ruku. B, X, B, kruh. A ze středu. C na levou ruku. H, X, F, změnit směr, lehký klus a nechat vytáhnout otěže. Před F otěže zkrátit. A, pracovní klus. KH od stěny ke stěně 5 metrů. C, stát, 6 vteřin nehybnost, předním krokem vchod. C, X, C, kruh a přitom X, pracovní cval, mezi C a X nechat vytáhnout otěže, mezi X a C otěže opět zkrátit. C, pracovní klus, C, X, A, kruhy změnit. A, pracovní cval, FM, cvalové skoky prodloužit. Mezi M a C, pracovní cval. C, pracovní klus. H, X, F, změnit směr, lehký klus a krok prodloužit. F, pracovní klus. A ze středu. G, stát, nehybnost, pozdrav. Kdyby neprodlužoval tolik ty otěže, Klub dokončila Lucie Plovská na koni Sropa z jezdeckého klubu.